Čau lidi, tady Ogi. Čau. Já to nechci dělat s tomhle, je to sorry. Tak já tam jenom přijdu. Čau, já jsem Ogi a dneska tady nejsem sám, protože jsem tady s... Jsem to já, Oli. To je Oli a já jsem Ogi. A dneska tady máme... 3, 2, 1, 3... Tier listy hoven! Hoveště, jo, přesně, intro! Takže jako první tier list tady máme CZSK Chlast tier list. Ole, jak to máš ty s alkoholem? Ale já moc nepiju, takže to bude suprový. Máme to tady teda rozřazení na božský. Piju, když zveš, tak si dám na močka p***. Jako první je Frisco. Co Frisco? Kam jsi dal Frisco, reálně? Jako Frisco je plně takový jako safe. Můžeš to pít i holky, i kluci, který moc nepijou, protože to chutná sladce. Takže... A co ty jiný pohlaví? Jo, pravda. Já bych ho dal do piju. No, no. Nedal bych úplně božský týr, ale je to fakt fresh. Není to jako Jäger, který nebude chutnat každý hus. Kámo, Jäger je hnus. Takový jako osobní preferenci, no, ale tak nevadí. Co jo, to... vidíš, Oli, já mám na sobě novej merch. A jo? Co říkáš na novej merch? Je to super merch. OK, novej merch je právě dostupný pod prvním odkazem popisku, tak se na něj koukněte, je to totiž limitka a abyste ho získali, tak už zbývá jenom pár dní. Vodku nemám rád. Já vůbec, moc jako, ne. Ale když jako to namícháš třeba no, s Red Bullem, jasný, jako v hele, když bys mě pozval na vodku, tak neodmítnu. Takhle jak to řekl. Takže když zveš, tak si dám. Jäger je podle mě bych ho zařadil do božský. Já nevím, mně přijde, že to je prostě dobrý alkohol. Já třeba nemůžu pít Jägera, protože já jsem se jednou strašně zgrcal z citronové becherovky, kámo. A od té doby já nemůžu pozřít nic, co má v sobě bylinky. Ale není to proto, že to je špatný alkohol, ale protože já s ním mám špatnou zkušenost. Já bych to nechal, když zveš, tak si dám. Dobře. Hruškovice. Hruškovice, mě nevadí pálenky. Nedal třeba, fakt, ne? Fakt nedávám jako vůbec tohle, jako ty. Já nepanáku zásadně. Tak to můžem zase zařadit do když zveš, tak si dám. To můžu dát ale všechno klasicky, v tom případě. Klasicky, jako, zelená. Je to divný pití, dal bych to sem. Já bych to dal taky do na A. Vaječňák to samý, kámo. To jsou zase bylinky za mě. Takže za mě by to bylo zase na A. Já bych ho tam taky dal, protože jako nedávám ho moc, ale nepamatuju si vůbec, jak to chutná. OK, Morgan božský. Kámo, no, Morgan. Jako moje holka říká, že potom nebolí hlava druhý den, ale mě potom teda hlavně zásadně bolí hlava. Tak absolutka. Vodka s Red Bullem je za mě třeba skvělá. To je ale jako je to na středeční příhodu, takže buďte safe. Vraníček. Božský, fakt? Naprosto božský. Fakt? Ne, já nepiju pivo. Je to takový mím spíš. Jako vypiješ, to je to mím přesně. Není to tmavý božkov? Něco střešní tam je. Střešní božkov, kámo. No, tam je třešeň na tom. Jo, třešeň. No. Ne střešní. Ne ze střechou. to bude divný. To bude divný, jo. Jack Daniels. Jack Daniels je v pohodě. Jako už je to v většinou pohodě pití. To pije. Je to v pohodě pití, je to v pohodě pití. Plzeň, kámo, piju. Becherovka nemůžu, kámo. Tady prostě to jsou všechno ty bylinky. Já to kurvím ten týhle s těma svýma bylinkama. Fakt. Kámo. Beton. Víte, kolik becherovek, pane prezidente, my jsme vypili v autobuse. Autobus jel na dvě pohonné hmoty, na naftu a na becherovku. Taková gintonáda z Beefeateru. No, takže Beefeater to, je top. To tam klidně nechám. A Kozel je skvělý pivo, kámo. Nevím, jestli je to úplně S-tier pivo, ale je to skvělý pivo. Je to moje nejoblíbenější pivo určitě. Fakt? A to ne, jako nepiju už pivo. Zdravíme do Velkých Popovic. Chápeš, jako Velkopopovic Kozel. Jdeme dál. Přátelé, máme tady českou kuchyni. Pojďme řadit. Klasická bábovka. Za mě, kámo, Bčko, ona je suchá. U málo který babičce se povede tuhle bábovku udělat tak, aby ti nevysušila držku. A nemám rád takovou tu celou bílou, mám rád, když to je ta čokoláda. Když už desert, tak třeba puding. No, to jsou křapáče, kámo. Jaký křapáče, vole? Víš, co to je křapáč? Nevím, co je křapáč. Kámo, to víš, je... co je vošouch? Nevím. No, to je bramborák, jo. Kde tak... seš teďka? Řekni, kde seš na návštěvě. V Plzni. Jsem v Plzni. S-tier. Ale křapáč je... Tam u nás, tak se říká bramboráku. Já bych dal do Ačka. Jako musíme zase to tak jako hodnotit, že Ačka. Musíš to brát prostě objektivně, musíš se prostě na to zaměřit, že prostě to není úplně to, ta topka. Víš co? Chafu. Klidně Bčko, jako není to špatná polívka, je to taková. Taky se žereš všechno, ty vole. Kámo, jsem fažravej. To je fakt v prdeli, dělat s tím jídelní tier list. To byste mu tam dali hovno, obrazek hovna, on by to dal do S-ka.
Bublanina se tomu říká, ne? Takový tý buchtě s těma jahodama. Oh, bublanina, estýr to je. Ale to bych tam vydal. Ne, to je taky je to suší. Buchtičky se šodo. Ty se dají strašně lehko posrat. Buchtičky se šodo jsou fakt divný. To ano. Ty jsou jako bez náplně vypadá. Tam vždycky bývá náplň, nějaká meruňka, nějaký povidlo. Jo, to je pravda, asi jo. A koukal ses dovnitř? Smažený květáček s bramburkama Ačko, to je dobrý. Chlebíčky, klasický český chlebíčky. Jako, když si uděláš doma, moc dobrý, ale jako... Jako mě tam hrozně moc jako věcí na tom sere, na tom chlebíčku. Já sežeru všechno. Dám s tebou klidně Bčko, ale Cčko je harsh mi přijde. Jsem něco jako chlebíčkový král. To je úplná nádhera, já jsem si hrozně přál chlebíčky na Silvestra. A přichází moje nejoblíbenější jídlo ever. To je guláš? Guláš, normálně staročeský guláš s cibulí, s knedlem a s knedlíkem. Nemám rád karlovarský knedlíky, to je hovno. Jsou skvělý. Nepodmíněně estýr. Rozhodně. Zajdem na guláš po natáčení? To můžeme. Češi dělají třeba nejrůznější polívky. Češi dělají jenom polívky. Prostě nejdivnější polívky. Co to je? Co to je za pokrm? To je fakt nějaká divná polívka, tyvo. Dej ke mně mikrofon, tohle musím říct, kámo. Řekni to. Češi by udělali polívku i z ponožek, kámo. By prostě vyvařili smrad z ponožek a udělali by z toho polívku. Počkej, tohle to je taková ta bílá polívka, kámo, co se ve školách furt dělala, já nevím. Tak to nevím, to jsme neměli, to asi jste měli nějakou specialitu šéfkuchaře, ty vole. Jako česká kuchyně je hodně taková safe kuchyně. Se sází jako na jednoduchý věci, třeba to je z dvou prostě věcí, ze dvou, tří věcí a je to prostě basic. Nebylo za minulýho režimu vůbec co žrát a lidi se naučili vařit jako z takových fakt základních potravin, víš co? Ponožek. Prostě ponožkový výtažek, vole. Bude ryba, ale nějaký kapr, teda, ne? Jako už jsme si dostali trošku do Anglie, trošku UK, teda. Kámo, ale... jako fish and chips, jo? To je fish and bramborový salát. Koblížek, estýr, to je jasný, bez pochyby. To je prostě nádherný, to je slast. Mám trošku PTSD ze seklhy teďka. Víš to zbaštil? Ale kolik tomu dáváš? Dobrý, tak 6 z 10. Ok, a teď si musíš dát druhý bite a přehodnotit to. Buď přidáš, nebo ubereš. Až nechci. Koprovka, kámo, za mě estýr, já fakt můžu. Koprovka je hodně kontroverzní jídlo. Koprovku nemůžeš dát do estýru s gulášem a s koblihom. Takže to není tak subjektivní, my to děláme jako objektivněji trošku. Tak jako mírně. Já bych asi všechno dal do estýru. Křížaly! To je mrka, to je dečko, kámo. Ale co si nedávno objednal random z dovozu. Jsem si objednal křížaly, nanuk a Nutella Come and Go. Svíčkovou ale dáme do estýru. Svíčkovou dáme do estýru a teďka nějaký D-tier, kámo. Tohle, kámo! A to jsou utopenci. Kámo, nevím, ale cokoliv, co je zavařený ve sklenici, tak je skvašený, skvělý. Kámo, ještě tady měl být aspik, kámo. No ten to vymyslel aspik, já vám teďka předvedu, co bych udělal tomu týpkovi, co vymyslel aspik. Předveď to na mě. Jdeme na další tier list. OK, Oli, další tier list, který jsem si tady pro tebe připravil, jsou sleeping positions. Tenhle tier list se teda řadí do toho, jestli v téhle poloze spíš vždycky, často, stává se to nikdy, anebo prostě divný, že to je fakt sraz. Takže co třeba první poloha, kdy se fakt jako takneš, že se úplně jako často. Dal bych to do asi stává se, ne? Jo, asi jo. Tohle je prostě divný, tohle ne? Divný. Tohle je prostě divný. Tohle taky divný. Tohle je takový ten sleep, kdy přijdeš ze školy a odpadneš. A to... Can you see me? So what's the time? 11:46. Is it 11:41? To je asi jako never bych to dal, ale jako... Já bych dal jako, že se to stává. Tohle, jako takhle, jako že seš na posteli a spíš jako takhle. Mně se to občas stane, kamo. Jak Patrik Hvězdice. Dobře, tak dej, to se stává teda. To... Víš, co to je za polohu? To je doggy style, kamo, no. Já jsem takhle jednou volal. Cože si? To je taková ta filmová klasika, tohle je taková ta nejklasičnější filmově portrejnutá poloha. Ale u toho nespíš, víš co? Ne, no. Day it happens, prostě. It happens, jasný. Kámo, tadle... Takhle jsem viděl, ale usnout handy se jednou. Dávej ty malá m***o. On takhle usnul a hodil si nohu přes nohu. Kámo, tohle dělá jen psychopati. Spíš na zádech, jakoby prostě jenom si lehneš. No ale bez peřiny. Víš co? musím se žít do toho? Asi ne, kámo. Tak dáme divný. Victory Royale. Usínáš někdy? Takhle jsem usnul, když jsem dal svoji první výhru ve Fortniteu, kámo. Tohle klasika. Je hodně často. Tohle je hodně v pořádku. Tohle miluju. Takhle jsem mi usnul vždycky nejlíp. Co je tohle taky. Kámo, tohle taky often. To je hrozně určitě, libová pozice. Určitě, kámo, tak. Ta je skvělá. Goat pozice, goat. A není to, není jako takhle, že spí na polštáři takhle? Jo, takhle. To je jako takhle. No tak takhle spím já, kámo, skoro každý den. Fakt? Ale já prostě spím na břiše. Já bych se poblil asi taky. Kámo, miluju spaní na břiše. Okay. Když spím na zádech, tak mám spánkovou paralýzu a pak mě chodíš navštěvovat ve spaní.
Já, yeah, it happens, jako no, asi jsem měl párkrát polštář nebo něco mezi nohama. Okay. Kamo, ten týpek spí takhle, čum. Jo, že má polštář na hlavě. To se ti asi moc nestane, ne? Yes, completely jsme další tier list, kamo, pojď. Pojď. Tohle je úžasný, naprosto nejlepší tier list. Na tenhle tier list jsem se těšil asi nejvíc, kámo. Vůně. Jako první máme levanduly. To nevím třeba jak voní vůbec. A nejde to jedovatý levanduly. No tak jakoby nežereš to. Polem takže hlava. Bčko. Takže takový Bčko. Bčko, Bčko, protože tě z toho může bolet hlava. Okej, okay, okej, okay, rozumím. Kámo, oheň. D. Ačko. To by nevoní oheň. Když jsem u táboráku, tak rozhodně no. Mi není příjemný, tam, že bych si takhle vonil. Ten táborák, to je vůně. Má to svý nevýhody, Cčko, ale prostě přišlo by Dčko a neříkej mi, že bys ranknul hovno do stejní kategorie jako oheň. No dobře, tak to asi jako ne. Cookies, kámo. Kámo, čerstvě napečený cookies, prostě přijdeš a mamča peče cookies. Ačko. Vanilka? Já nemusím moc vanilku, ale vím, vůní že krásně. Jako, jo, taky jo. Třeba svíčka? Přesně, vanilková svíčka. Yes, yes. Tráva mě tráva voní třeba. Jo, jako mě není taky. To úplně jako, že bych k tomu jako občas fakt čuchal. Občas je to otravný, občas je to moc otravný. Bčko, jako. Tý levandule bych to šoukal. No jo, jo, jo. Jo, ale jakoby, když třeba jdeš, má to někdo na ulici, tak to zavoní. Benzínka. Mě strašně voní benzín. Fakt? Mm. Nebo jako nafta, diesel mi voní. Jsi ten uchylný autíčkář, veď tak. Vej fuk, kámo. Je to takový ten újeb, co si lidi jako občas fakt milují. Ale nesmíš, ale nečucháš tomu pro požitek. No, tohle vyprání prádlo, ne? Bez tak. No to je vůně, to je vůně. Jako vyprání prádlo je S tier, kámo. Ačko až Sko. Stejně s povlečením, kámo, když máš vyprání povlečení. Já jako pochybuji, že to někoho sere. To je tchoř? Tchoř, kámo. Ale nevím, jak smrdí tchoř. Kámo, vedle sebe je tchoř a zmoklý pes, tak to můžeme dát rovnou do Dčka. Do obojí, to jsou fakt sračky. To je jasně. Z kořice? Co voní? Kámo, z kořicový sušenky? Nebo třeba z kořicovej... To byl na straně. Dík. Tak to bych dal do Bčka, lomeno. Jo, asi Bčko, viď? Nevím. Sýr z marmeládu. Ne, to je fakt. Kámo. Čerstvý fresh-nutej fresh. Citrusy jako ty asi S tier, no. Podle mě víš co, to voní jako fakt ranec lidem, jako není člověk, který mu by smrdil pomera. To je pravda. Čerstvě posekaný trávník může vonět dobře, kámo. Bčko. To bych dal koně do Ačka. Nemůžeš to dát k sušenkám, kámo. Mm, to asi ne, no. Učitelka jak voní. Prostě spocená ženská, jako lidský pot. Ty vole, S tier, kámo. Miluju, kámo. Miluju spocený lidi v MHD, já bych prostě... Nepoužívejte deodorant, deodorant je out. Pojďme říct, že tahle ta další věc je hand cream. Jako Nivea třeba, kámo. Jo, tak, tak to voní hezky, Ačko. Vydal klidně do Ačka. Fixky, kámo. To nějaký uchyláci milují fixky. Kámo. Jako já když jsem byl malej, tak v první třídě nám učitelka řekla, že když se naučíme v písemce psát, hezky jako písmenka, takže dostaneme voňavý propisky. A to byla jablečná propiska. Jak jestli to fixy. Jsou ty lihový, tak to je kámo Cčko. Cčko, tam máme takový ty jako uchylácký vůně. Jsou, to že někdo fakt, on to fakt miluje, anebo nesnáší. Rozhodně. Pražená káva, kámo, Ačko. Jo. To je strašně složitý, auto může smrdět tak hovno. A auto si můžeš fakt vyvonět a prostě třeba auto s koženým interiérem. Když se, kámo, sedl si někdy třeba do Uberu. A úplně tam měl týpek vyvoněný. Jo, to je pravda, čistý interiér. Tak to bych dal klidně do toho Ačka. To může fakt vonět hezky, kámo. Tenisový míč. Tenisový míček. To naprosto miluju. Strkám si ho dozad. Je to tvůj king? Knihy? Háčko. Třeba vezmeš tu starou knihu. Píš novou, jak voní novotou, když si objednáš novou knihu. I to, ale i stará kniha, někdy může mít, cítíš historii, kámo. Okay. Tu babičku, která umřela, když tu knihu. Cítíš Hitler. Kámo, déšť! Estýr! Teďka udělej efekt, jak padají Eska na nás. Jo, ne, jak déšť padá. Kámo, no ale Eska. Jo, S a cítíš ten déšť? To je ten ozon, ne vlastně? Nevím, ale postavilo se mi z toho pér. Estýr Ačko, ale klidně Estýr, jako bacon jo, fuck on. Dvě jsme skipli, protože jsme neviděli, co to je. Přesný, napište nám to do komentářů, co to je, lidičky. Klasicky, dejte vědět. Tohle, dámy a pánové, je ten nejlepší týlet, co jsme našli dneska. Tenhle problém řeší každý. My jsme vyloženě ty unemployed friend at 3 PM. Teď mi ani nerozlišujeme dny, kámo. Ne, no. Dny v týdnu, pojďme si říct generally dny v týdnu. To bude takový, že to můžeme vzít hodně objektivně, ne? Všichni se naprosto shodneme, že pondělí stojí za hovno. Pondělí je prostě na hovno den. Pátek je eskovej. Ano, přesně prostě tak. Začíná pátek to je super. Neděle taky do Dčka určitě. To bych, kámo, ne, do Cčka. Sobotu bych dal do Ačka. To ano, je furt skvěle, ano, to je skvělý den. Ano. Sunday do Cčka. To bych dal do Bčka. Protože ještě furt máš chill. No jasný, se netíš, ale už stáváš. Končí to. Ten chill končí. Takže Dčko. Takže Bčko. Cčko. Bčko. Cčko. Kámo, neděle je v pohodě den. Já třeba, když jsem chodil do školy, tak mě neděle srala. Jsem sice jakoby nevstával ráno, ale už jsem žil v tom, že zítra musím vstávat do školy. Cítě ale rozhodně to není jako v úterý. Úterý dáme do Cčka, tuto věc. To už je takový, že se zpamatoval z toho pondělí, takže... No ale... Jo, pravda, dej ho do Bčko. Bčko, vyhrál jsem to, dobrý. Čtvrtek je za mě Bčko. Cčko. Jo, protože Bčko. Už je pátek. Už se jako chystáš na ten páteček. Jasně. To je jako střed.
střed. A středa do C-čka. Do C-čka, středa je nudná. Úplně jsme to kámo hlavně mega dobře udělali. Já to vidím stejně, lidi, jestli to vidíte stejně, napište do komentářů. A dejte odběr, když jestli máte rádi pátek. OK, přátelé, a tohle bylo z našich tier listů úplně všechno, pokud se vám video líbilo, co máte udělat. Dejte like a odběr, klasicky. Dejte like a odběr a nezapomeňte se podívat na nový merch, který právě teďka běží. Můžete ho sehnat pod prvním odkazem v popisku, děláte mi tím obrovskou radost. Já jsem byl Ogi, tohle je Oli, jeho kanál je v popisku, čekněte jeho music a já děkuji Oli, že jsi přišel. Díky. Já děkuji. Crispy, yeah that boy crispy. Head to toe I'm gleaming, yeah I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting.